vole, cyklisti, jaký dobrý. A to je ono, vole. Dobrý. Tak, tak už je po něm. Nákup vysněného auta může i pěkně bolet. A proto doporučujeme, abyste si ještě před samotnou prohlídkou nechali auto prověřit na carvertical.cz. S kódem UKAŠKÁRU máte navíc 20% slevu na první prověření. Tak hodně štěstí s výběrem. Čau, sleduješ další díl UKAŠKÁRU a se mnou je tady frontman skupiny Kabát, Pepa Vojtek. Já tě zdravím, čau. Buďte zdraví, ahoj. Vidíme se už po druhý. Ne. Já bych připomenul ten díl, to bylo tak 4 roky zpátky, možná 5. Možná, nevím, možná nevím. Víc. Možná tam jsi měl Porsche. Ano. Co to bylo? To bylo 928 S4, ale starší, 91, rok výroby. A kde je teďka? Už má novýho majitele. Ale docela nově si říkal, veď? No, před půl rokem asi jsem ho prodal. Jak to? Sběratelský kousek? To jo, to asi bude jednou to mít nějakou hodnotu. Já jsem se rozhodl to prodat, protože mi to stálo. Já jsem se s tím bál jezdit právě proto, aby se to nezničilo. A pak jsem říkal, ať to třeba někdo využije, nebo někdo prostě se tomu bude věnovat líc. Třeba i díky tomu, že toho času moc volného nemám. Tak jsem to měl stát v bazaru prostě pod střechou a čekal jsem, až si to někdo najde a našel si pán, takže věřím, že auto slouží dobře a že pánovi udělá radost. Mně se docela líbí ten příběh, jak říkal, to je moc drahý, pojedu do Německa, pak se vrátil z Německa, vysázel peníze a řekl, že to je dobrý. Pravda, no, protože já jsem, nejsem blázen, abych zkoušel takový ty, že teď to nahodím tu cenu a pak budu jako 2 hodiny smlouvat o každý kilo, o každý litr. Takže prostě jsem rozuměl, já jsem nohama na zemi, jsem prostě dospělý chlap, takže jsem věděl, nějaká ta cena prostě proběhla a pán s tím souhlasil, takže jo. Hele, to bylo asi tvý, jako co se týká konstrukce, nejmenší auto, ne? Co jsi kdy měl? Ještě jsem měl Žigula 1200, první moje auto za 11 000, jsem koupil v roce asi 92. A to bylo asi taky, to nebyly žádný obři, tyhle ty Žigulíky, že jo, ty první. No a pak jsem měl dvojkovýho Golfa, jo, takže, ještě... takže to bylo menší, trojkovýho Golfa VR6 jsem měl. To byly jako autíčka, které byly malý, ale zase jeli, tam to bylo GTčko, tam to bylo VR6, ty jeli pěkně, to bylo lehoučký. Hele, my jsme se tady ještě před natáčením bavili o těch autech, co si všechno zkusil a tak dále. Kolik jsi měl aut, víš? Asi 40. To je docela šílený teda jako. A vždycky já jako jsem autista, jak říká můj kamarád Easy kytarista z Dogy, ostravský kapely, jsme autisti. Autista. Super, nám se někdo psal, že točíme hezkou autobiografii. Jo, jo, to mi taky přišlo moc hezký. No, takže já jsem autista. Ne? Já jako miluju auta, miluju jsem zvuk toho motoru, prostě miluju vůni benzínu. Nebylo prostě dobrodružství, což to na jednice bylo. Tak 5 let zpátky furt dobrodružství, že to začali upravovat. Tak se pojďme dostat teda tady k tomu prckovi, co to je? Tak je to GMCčko Yukon Denali 2019, benzín, 6.2 v obsah. No. A to je teda ta nejvyšší motorizace, která se oni do toho oni tam do toho jinou nedávají. To tam je... není ještě 5.7 žádná? Ne, 5.7 Hemi, to tady u těchto aut nebylo. Tady to je vlastně platforma, oni jsou 3 takovýhle stejný autíčka v oblasti podvozku a to je vlastně Chevrolet Tahoe, pak je to střední tří, to je jako nejlevnější v uvozovkách, pak je GMC Yukon a ta nejvyšší řada to je Cadillac Escalade. Ale vlastně spodek je úplně stejný, náhradní díly, tlumiče i brzdy, na tohle všechno pasujou, dokonce snad i okna. Akorát prostě pak ten venek je jiný a Cadillac je jako nejluxusnější. Jo. A když jsi právě zmínil tady ty 3, tak jsi se rozhodl pro Yukona, z jakého důvodu? Mně připadá takový nejchlavštější. Je nejhezčí, je nejvíc americký. No, prostě. Takový ten, tady... ta držka prostě to auta, jestli můžu mluvit takhle lidsky. Lidí nejvíc, prostě takový ten chlapácký vzhled. Tady to teda se prodává ještě v XL verzi, to už to bylo moc. To je delší, to už je pro hodně početnou rodinu, já mám jenom 5 dětí, takže... Takže 7 sedadel vlastně stačí, že jo? No, tady je 1, 2, 3, 4, 5, 7, ano. Zadu, on je tak široký, že zadu má 3 vlastně jako místa.
Hele, ty už jsi asi hodně zvyklý tady s tím autem jezdit. My jsme měli třeba Rema 15-stovku, já jsem teda z toho byl docela, ty silnice jsou úzký a tak. Ty jsi říkal, že je to tvoje jako daily auto, se kterým jezdíš do Prahy. Ano, všude. Ano, já si jezdím do centra. Ano, to je takový, já mám dvě auta, velký a velký malý. A tohle je to velký malý. A velký je co teda? Ramka, Dodge Ram, jo. Mám taky. No. A nepřemýšlel jsi, že bys si třeba pořídil fakt jako nějaký přibližovadlo, který by třeba tolik nežralo a zaparkoval bys v pohodě? Ne. A já jako, hele, jak jsem říkal, že jsem autista zapré, tak já si vybírám auta srdcem. Já nekoukám na spotřebu, jako to, co na mě lidi nezlobí, ale to je pro mě takový to, jako já když chci si svést, tak si prostě koupím auto, který mě vyhovuje. Já jezdím dálky, takže chci, aby ty auta byly pohodlný. Tohle Ameriky v tomhle nemají konkurenci. Ten luxus je tam za podstatně menší cenu než u evropských aut. A ta životnost si myslím, že nemlich to samý. Notabene, všechny tyhle motory nemají turba, je to všechno atmosféra, takže Američani píšou sami, že to je prostě motor nezničitelný. To mě přivádí i na otázku právě ta Evropa versus Amerika. Když jsi si zkusil americký auto, tak už ti to teda fakt jako zůstalo, jo? Tak já jsem to tak střídal průběžně, tím, že jsem jich měl opravdu hodně, tak moje první auto vlastně z Ameriky bylo, když se tady otevřely ty hranice a ty možnosti, a to si pamatuju, jak dneska dceři mi je 20 a byla malinká, byl jí třeba rok, tak jsem kupoval prvního Grand Cherokeeho z Kanady od firmy Simix, jestli to můžu říct. To už tak to pípěte. Ne, dej tam cokoliv. Jo, ty mi to přivezli chlapi a byla to ta 47. Tam ten 8-válec Grand Cherokee, jako ještě ten kulatý. Tak to byla moje první Amerika v automatu, první automat můj vlastně. Na to jsem si tak zvyk, že od té doby jsem vlastně manuál neměl. A tak jsem to různě střídal, pak jsem měl i Bavoráky, jsem měl GTčko, měl jsem X6, X5, benzínovou 4.8, taky docela jela, ale tam bylo zajímavé ty 4.8 v benzínu to X5, že kolik sjel, tolik to žralo. Když sjel 200 pare, tak to žralo 25. Víš, jako takhle. Takže já jsem vystřídal těch aut hodně, ale je pravda, že poměr cena a kvalita ty Ameriky jsou v tomhle bez konkurence. A vzhledem k tomu, že ty Ameriky máš už jako pár let, tak mi přijde, že oni se jako hodně zvedli. že mi přijde, že se hodně zvedli tím interiérem, jo. Že všichni jako říkali, a to je vlastová Amerika, hnusná. A i kvalitou teď jakoby zpracování. No, je a je to furt lepší a lepší. Je. Koukal jsi na novej teda? Koukal, no, ale to je drahý, na to nemám. To musím počkat, až někdo ujezdí, aspoň kousek a pak třeba bych do toho skočil, ale já jsem jako s tímhle spokojený. Ono opravdu, vlastně už jenom po té motorové části, když se můžeme podívat, to odezru. Jo, takže se podívejte, kolik je tady hlavně místa. Jsem by se vešel ještě jeden. Opravovat. No jasně, že můžeš opravovat, není tady nic zadeklovaného. Takže člověk pro blbý a míky, tady píšou, co tam máte nalej za volej. Abyste to neskazili, jo, tak na každý víčku. Ale to je docela dobrý náhodou. 0V20, jo, takže víš, že tam máš nalej 8 litrů, pak, že to jsem si to, 8 litrů 0V20. Já měním volej po 10 tisících, což je takový ideál na ten benzín a tím ten motor nestrádá. Chceš si umejt auto? Scháníš vybavení do svý detailingový garáže? A nebo chceš pomoct s ozvučením nebo odhlučením svého auta? Tak se obrať na profíky z carmedia.cz. Tam totiž nakupujeme my. A teď si užij zluj na pane. A tam jsme se trošku hejbli možná. Stačí nebo? Jo, klidně, stačí. A nebo jsme jeli. Hele, zluj na pane 307. To mi nepřijde zase tak špatný, na takhle obrovskou krávu, jako. To se to tam zkusit ještě takhle zpátky. Jo, já se to někde otočím. Jo, to bude ještě lepší, si myslím. I s otočkou. Ale 80, 90, skoro tam bylo kilo. Mě to ukazovalo 100, tak jo. No, ale čeče 3.12, takže 3.07 byl ten lepší. Nejlepší čas. No, tak to tam necháme takhle, ne? No, jasně. Hele. Proti nám zrovna placka, korveta. Korveta, Chevrolet. Tady ty placatý auta tě nalákají třeba vůbec? Víš, jak se z tohle hezky vystupuje. No co, já jsem i nastupoval krásně. No super, právě, že? Já placku měl, když jsme s tím dělali reportáž, jo, tu 928 a ono už to není na mě. Já už mám tu páteř ne tak ohebnou samozřejmě. Jako zdatný junák bych asi vyskočil, ale v 57 letech už je tohle lepší. Se líbí, jak jsi říkal právě, že když si zvykneš na tady ten prostor, no, tak už nechceš nic jiného. No, je to pravda.
Já jsem právě koukal, že máš černou mřížku, začerněný světla a tak dále, tak jestli jsi to třeba dělal ty. Je tohle, ne, to jsem nechal dělat v opravdu profil a kýrníky, protože Američané jsou v těch chromech, že jo. Tohle celý bylo chromovaný, tohle je měněný, to jsou kouřový, dokonce ledkový jsem kupoval taky. To nemělo ledky teda? Ne, to má klasický lupy, ještě v originální verzi. Zadní světla jsou jiný, taky tmavý, všechny chromy jsem nechal dělat do černý, protože mě to připadá takový zajímavější a je to takový. Ještě mě napadlo tady ten jako antimuch. Kamenomucho zničovač. No, funguje ne. To? Ne. Ale, ale kamínek se nedostal. Kamínek dobrý, ale na mouchy ani náhodou. Mouchy lítají, že super. Taky jsem přemýšlel, že tam synda, jestli to nejpáková opičána. Třeba to upadne časem. A tady teda ještě folie, to no, zrychluje to auto, že samozřejmě. No, samozřejmě, tak už je. A produkty. A křídlo dozadu ještě bych dál, aby to bylo fakt jako echte. Ale to je fakt skvělé. Dozadu no. Velký křídlo. Je pravda, že tohle auto používám rád na dálky, protože je pohodlný, sedačky jsou v pohodě, prostě ten motor je tichý, nic tě neruší, jedeš si, máš prostor. Já mám takový ty, nemám rád takový ty auta, co sedíš však, teplý bratři vedle sebe, takže třeba Gčko, Mercedes, co jsem měl, tak to sedíš takhle. To není zase takhle, jo, to tak na rozdíl od tohohle. No, právě. Tady se nechytneme ani za ruce, takže vím, co tam je. Tam se už je super za ruce. Tady ne, už tady už je to docela fů, jako problém. Hele, a když si vemeš Rema a když si vemeš Yukona? Tak to je každý auto jiný, že tam to je pick-up, že jo. Tak jako já si jim rád jezdím, protože je velice dobře ovladatelný. To za prvé, je v tom hodně pohodlý, protože to má měkčí ty tlumiče. Tohle není tak měkký. A moje kluci jezdí, mají čtyřkolky, motorky, takže tam všechno dáš a jedeš, neušpíníš si kufr, neušpíníš nic, tam to naházíš, vánoční stromeček, jebneš ho tam, jedeš. Když tam se taky vyjedeš čtyřkolka možná, ne? To jo, ale pak ten bordel uklíze, víš co, takže, dílej tapet. Ale já jsem si na ty Ameriky prostě zvyk a ta velikost není, hele, každá dodávka od nějaký společnosti přepravní je větší. A když ty chlapi se tam jedou, tak s tím se tam jedeš taky. Hmm. No ale Rem má ještě, když tady kouká na zrcátka, tak ten má, že jo, tu obrovský, ještě větší. A jsi vlastně zhruba od, podle mě, takových 30 čísel širší. No já ne, ještě to má třeba 220 na šířku. Je pravda, že když byli sužení na dálnici, tak jsem to s tím Remem dal. Do v tom levém, jo? No, ale ty už je to takový, když je tam kamion, tak jsem si říkal, ty krása, jako to, jo, jeď, zavřeš oči a jedeš. Tam už by se fakt nechtělo teda, jako, no, a s tímhle v pohodě, zvykneš, jo. S tímhle kolem kamionu v levém zúžení. Jo, zvykneš si, musíš ale vědět, jak někdo má, já nevím, někdo má 120 a jde uprostřed. No, jasně, no. Tak musíš se naučit jezdit tím pravým, tou pravou stranou Ukrajinu. A on tě to tohle auto naučí, protože musíš, jo, jinak tě někdo sundá. No, jasně, no. No, tak se ani nevšimneš, když tak. Jaký cyklista. Ještě mě tady zaujalo, když jsem se kolem toho auta takhle motal. Ty brzdy. Ano, Amerikano. A jako jsou fakt malinkatý. Co no? Úplně malinkatý, podle to taky brzdí. Takže není to nic moc. Není to nic moc, já jsem předtím měl Grand Cherokee SRTčko, tak tam byly Bremba, tak to bylo ťukneš a už to cítil tady, ťukneš a jedeš. Takže je to takový, že musíš si na to zvyknout, musíš předvídat hodně. Jo. Jako hodně, ale brzdě, samozřejmě. Takže prostě když na to dupneš. Tak jo. A takhle jsem na to jednou dupnul, když pršelo a měnil jsem kotouče, protože se mi ohly, jo. Fakt, až takhle. No ale zase Amerika, přátelé, můžu vám říct, že cena brzdových kotoučů Amerika versus třeba Mercedes, Stevo, tak 70% levnější tady. Třeba tak, takže si to nechávám posílat všechno z Ameriky rovnou. Já to asi mu tam na kruhák a otočíme se. Jo, teď jsem zapomněl, a to je další výhoda, že zapomněl jsem na příčnej že tady je retardě. Mára má tamhle Chargera, vždycky, když tomu někdo přijde, tak říká, ty bláho, pane, to je tak za 3 miliony aspoň, ne, nebo něco, no. To tak vůbec není, že jo, samozřejmě. Ty Ameriky jsou v podstatě. Chodí taky jako takhle lidi, že to vypadá jako dražší, než to je. No. Ale to je pravda, no, že opravdu ty Ameriky, tak se, to se člověk může podívat na internet, že dneska není problém, se podívat na nějaký americký server, za kolik se eBay třeba prodávají, hodně jich tam jsou. Kdo neřeší spotřebu, tak bych doporučoval si prostě se v tom aspoň jednou slest, abyste viděli, že třeba ta Evropa, jaký je rozdíl mezi tou Amerikou a Evropou. Už jenom v těch benzínových motorech, diesel neřeším, Amerika to neřeší, že jo. Není tady to tlačítko start-stop. Když se zastavíš a chcípne ti motor. Takže vlovíš někde nějaký skrytý tlačítko, aby si to vypnul. Američani to neřeší. Je to pravda, spotřeba dálka tak 15, město 20, tutovka. Má to nádrž na 80 litrů, což taky není úplně to. A já mám pocit, že oni to dělají schválně v té Americe, protože já jsem tam hodně jako jezdil. A když jedeš rovně, a ujel bys třeba 1000 km, tak bys se asi zabil, takže jdeš takhle, víš co, tam jedeš 300 km doprava,
Takže oni to dělají skválně, aby se zastavit a tankovat, jo. Jako já jsem byl třeba překvapený, že tenhle rok teprve v Americe nějaká ta komise pro bezpečnost schválila letkový přední světlomety. Hmm. Oni do té doby neměli. Jo. Letky, jako třeba Mercedesy, že mají ty vykreslovací z tisíce zrcátek, že ti to dělá různý ty stíny, ti to vykrývá, tak Amerika neexistovala do tohohle roku. A to není špatný, ne? Zrovna tady ten systém, jako těch automatických dálek a jak to přesně, jako, nebo to jako automatický baví. Dálkový to má, ale to je tak jediný, jo, že to má. Když jsem tam měl ty originál světla, tak tam byly nějaký xenony, to se do evropského jako dávalo před 15 lety už. Jo. To vůbec nesvítilo, takže jsem koupil tyhle jakoby letkový. Ale nejsou to hybací, jsou to klasický, dá se to štelovat. Jo. Víš, abych viděl, protože fakt já jezdím dálky a většinou se vracím večer domů, že jo, takže abych viděl potně. To je taková nevýhoda těch Amerik, ale já počítám, že teď od toho roku 2020 začnou vyrábět, tak už to bude mít normálně ty hybací. Ty jsi říkal, je tam ta řadící páka na tom volantu. No. Ne, to je prostě, to je Amerika, to je prostě Amerika. A to je Warburg, víš to? Můj táta měl Warburga. Ty to máš jako Warburg, já to mám jako Ameriku, no okej. Okay. Ale říkal jsi, nemůžeš si podřazovat teda. Nejde, jako. No tady je to o brzdách všechno. No. Tady jo, tady, no, tady o těch mini brzdách, ale a fakt... jsou levný aspoň. Právě, že to je výhoda. Neznamená, že koupuji nějaký shit, jo, ne? Tak to prostě v té Americe je. Hele, dostal bych se ještě ke kapele, k hudbě. No, vás čeká velký turné, který vás mělo čekat už v roce 2020? No, jo, no, no. Takže jste furt posouvalo díky tomu covidu, teda. Samozřejmě, no. To je prostě naprd, no, ale nedalo se nic dělat, tak... Já jsem teda jako vděčný a musím poděkovat i přes vás tady, přes vaši tenhle ten pořad fanoušků našim, protože jste se zachovali úplně skvěle. Že jste nechtěli vracet lísky, že jste neprudili, že jste prostě vydrželi a co jsme měli ty reference, my jsme minulý rok vlastně v létě jeli takový cirkus Kabát, jsme dělali takový jakoby náhradní pseudoturné 29 koncertů. Pod Čapito vlastně jakoby. A nikdo z nich, těch lidí, co jsme tam byli, nebo co za náma šel pak po koncertě, neřekl jako, hele, já jste tady. Jo, cyklisti, jaký dobrý. A to je ono, vole. Dobrý. Tak už je po něm. Takže to ono. Takže nikdo z těch fanoušků neřekl, hele, chceme vrátit prachy. Takže já už pevně věřím, že se nám to teď podaří odjet. A že už to ten říjen listopad prostě dáme a vlastně tím splníme těm fanoušku ten závazek. Kolikrát týdně tam je koncert? My to máme třikrát týdně, prostě děláme to v obden. No. Máme úterý, čtvrtek, sobota, neděle, pondělí, volno, úterý a takhle. Takhle furt dokola. Kapele, když hrajou takhle strašně dlouho, tak většinou mají nějaký song, který fanoušci milujou a kapelu s***re. Máš nějaký takový? Jo, mám no. Jo? Několik, ale jeden teda vede. A to je... Moderní děvče se to jmenuje. A to všichni víme. No, přes ještě tohle, že? To samozřejmě vzniklo hned v raném období naší kapely. Je to strašná pro mě kravina, protože jsme to hráli v hospodě, jako na akusticky. Když jsme se ožrali, tak jsme hráli Moderní děvče, denně ožrali. A lidi si to pamatují pod názvem Denně ožrali. No jasně, mám veliký pop expert, já jsem kravej, to je znám, to, ne? No jasně, a to tím končíme už 30 let, proč jsem zastavil? Nevím. Tak jedeme. To hrajeme fakt už 30 let jako poslední písničku každého koncertu. A já už si vymýšlím úplný kraviny, jak to uvádět, protože opravdu těch koncertů jsme najeli tolik. A já se nerad opakuju, ale tohle nejde. To je strašný. Takže to je písnička, kterou bych s chutí fakt vykopu z toho playlistu. Ale nejde, protože to je taková písnička, kde si ty lidi to prostě žádají. No a čeká tě ještě rada na závěr, co se týká řízení. Opravdu si teda upřímně nepamatuju, jakou jsi měl tenkrát. A čeká tě teda vysadím asi tady, ne? Jo. Nebo tě mám nechat jít. Já to dojdu. V tomhle horku super. Takže napadá ti nějaká rada, co lidi dělají za volantem, co tě štve třeba, nebo co by neměli dělat, měli dělat? Jako co mě fakt vadí, o čem teda, tak mě vadí ten mobil. Jako to je teda nechutný a možná, já si myslím, že 90% dneska bouraček je díky tomu, že lidi koukají do mobilu za jízdy. Já bych se na to vybod, prostě, ať to lidi nedělají, jako ty SMSky, já jsem to párkrát zkusil a není to pr***. Jako opravdu, když jedeš po dálnici a teď najednou tam samozřejmě ta rychlost je jiná vizuálně, než pak je v reálném, víš co, stačí vjet do zatáčky nebo něco, nebo ti tam někdo přibrzdí, tam je v pikosekunda, já fakt řídím 30, 40 let, kolik je mi, 57, takže skoro 40 let prostě řídím, jako asi nejhorší je tohleto pro mě, teď v dnešní době. Po těch dálnicích máš celkem na to, ne? Asi. No hodně, no, ale já to vidím na Nuseláku třeba v Praze nebo takhle, víš co, kdyby aspoň ve Strojanu, ale takhle,
Já se nedivím, že mají obouchaný ty lidi předky, jak může někdo na rovný silnici nabourat, protože má mobil v ruce. A tohle bych se vybod. No. Já radši volám, nepíšu vůbec. Když takže jedu... vždycky tady jako v držáčku. Já si myslím, že to je lepší. Dneska nebo doucha handsfree, já mám i tohle, vlastně když nechci, když někoho vezu, to mám tady v kapce, prostě handsfree doucha. Víš co, když nechci, aby to slyšelo jako by celý auto, tak si dám ucho a mám to, ale jako, abych psal SMSky zaprvé, tyhle ty dotykový displeje, se něco netrefím, takže píšu kraviny. Jsi to šlo, nej, takhle jako. No, že jsi měl 1, 2, 3, C-čko. Věděl jsi moc dobře, kde to je, no. No. Takže víš, takový tohle bych, jako kdyby to lidi mohli omezit, asi by to bylo lepší a bezpečnější, hlavně nebo že jde buchta, ty a má mobil ruce na zadu dítě, tak to si myslím, že je docela blbý. Super, já ti moc děkuju, že jsi dorazil, bylo to parádní. Doufám, že se povede celý turné a... Jo, já doufám, že už sloužit. To bude dobrý a že si všichni užijeme léto, že už to půjde a že nám ty umělci z Evropské unie nezakážou benzínový motory. No, vidíš to. Cože já teda, to nepřežiju. Já jsem ti říkal, že máš takhle velký auto, něco malého přibližovacího a právě mě napadlo, že jo, i takový to elektro. Já miluju prostě benzín a já si myslím, že jediný elektrický autíčko měl krteček, jak si to natáhl na ten klíček a mně to připadá jak takovej, to je můj osobní takový názor, že já mám pocit, že to je stejně jenom nějaký úsek něčeho a že přijde stejně něco jiného, třeba vodík nebo něco takového. Ale mě to taky nebavilo. Hele, mě ta elektrika, jako neříkám, že by mě to úplně vadilo, ale mě vadí to, jako, že to je nepraktický. Jako víš co, můžeš mít auto plný dětí, zůstaneš stát na dálnici v zimě, dojde ti ta baterie a jsi v hajzlu. Tady doleješ kanistr 10 litrů, ujedeš někam, víš co, nabíjení, to je to samé, není to všude, přijedeš někam, oni řeknou, za 3/4 hodiny můžete jet, nebo za půl hodiny máte 50% nabito. No jo, ale to musí být prázdno, ví nabíječky. No. Takže tam bude stát před tou dalších pět. Ta samozřejmě silná nabíječka. No. Víš, jako tohle mi připadá, že to není úplně vychytaný a že to spustili moc brzo. Nejdřív se měla udělat ta infrastruktura a potom teprve nastoupit s těma autama. Pak by se to třeba dalo nějak využít, ale tohle mi připadá úplně zcestný, co z těch lidí dělají za voli. A jestli si někdo myslí, že tím jako ochrání ekologii nějakou, já nevím. Ne, zkoušel jsi nějaký elektrický? Ne, vůbec jsem to neskoušel. Nechceš ani. Jako, asi bych se v tom rád svést, ale... Je to docela pohodlný, jako, já to chápu. Klídeček, mě tam na tom baví asi to zrychlení, no. Protože vlastně tam je ten jiný systém těch převodů vlastně jiný, čili tam to nabírá okamžitě elektromotor má z nuly, jede rovnou, že jo, má plný výkon. Tady musíš ten plyn, než se to chytí, než se to všechno zapálí. Já si právě říkám, že je to docela ideální pro ty lidi, kteří jako nejsou vůbec petrolheadi, nebo jak ty říkáš, autisti, jo, protože vlastně pro ně je to strašně jednoduchý na ovládání. Hodně já vím, to hejtuje, ale jako já jezdím dálky, to... víš co? No, jasně. Pro mě je univerzálnější tohle, no, že naleju benzín a za 10 minut jedu. A ne, že já přijedu a jezdím Ostravu, Slovensko, Košice, tamhle, já než bych tam dojel, to bych radši letěl letadlem, protože to na půl cesty někde strávíš 3 hodiny dobíjení, no, tak to bylo vlastně na záda. Tak my jsme si tu sešli 6-2, 6-2, 6-4, takže jako, evidentně tady elektrika nemá šanci. Okay, díky moc, ale jasně.